Dobrý den, vážení diváci, tak dneska si uvaříme hubovec, tak jak se vařil opravdu tady v Krkonoších. A myslím, že mě všichni rokytničáci dají za pravdu, že žádný nastavování krupicí nebo čímkoliv jiným tomu neholdujeme. Takže jdeme na to. Takže základem hubovce jsou samozřejmě houby. Jestliže to děláme na podzim, kdy houby rostou, takže čerstvé houby udusíme. Já mám například mražené houby, takže jsem si je podusila. Základem toho je, že já si tam nechám i tu vodu, která mě vlastně z toho, když to vytáhnu z mrazáku, tak ty houby jsou hodně vodnatý, takže já tu vodu tam nechávám a použiju ji. Jestliže máte sušené houby, tak si prostě ty houby povaříte a taky si to necháte, tu vodu, v které jste to povařili. Další důležitou věcí jsou rohlíky nebo housky a nebo veka. Jo, tu si nakrájíme prostě na kostičky, asi takové to množství, když to chci dávat na plech, tak je to asi takové množství, je to asi 8 rohlíků a nebo 1 celá veka. Dále potřebujeme k tomu mlíko. A tak asi 4 deci, to záleží pak podle potřeby, podle vláčnosti, tam záleží potom na to, kolik máte vody v těch houbách. 3 vejce, 4 stroužky česneku, sůl a na plech, rozpálíme potom, tam se dává jako základ sádlo s máslem. Tyhle všechny ingredience já teď smíchám dohromady. Do housky si dáme ty houby. Samozřejmě ty houby musí být trošku povychladnutý. Přidáme si mlíko. Zatím tam nebudu dávat všechno, protože musím zjistit, jak hodně ta houska je mokrá, aby jsme z toho neměli moc velký blhato. Přidám tam ty vejce. Tak a samozřejmě teda tam rozdrtím ten česnek. Ten je hodně důležitý, ten tomu dá hodně dobrou chuť, takže podle toho, jak kdo má rád a jak kdo může česneku, my máme rádi, takže já tam opravdu ty 4 stroužky, aspoň 4 stroužky dám. Vůbec nic by se nestalo, kdyby se tam dalo i víc. Samozřejmě nezapomenu sůl, takže si tak jednu lžičku určitě soli. Tak a teď vše promíchám, řádně promíchám, aby se nám ta houska v tom rozmočila. Když to mám promíchaný, tak já teda ještě dělám takovou nekulinářskou věc. Že mám teda ruce omytý, upozorňuji, že já si to takhle ještě opravdu rozmíchám a opravdu to pomačkám, aby byl ten hubovec co nejjemnější. Takže já tu housku, jak se patří, namočím a rozdrtím tímhletím a vůbec se nebojte a krásně to mezi těma prstama rozdrťte. No, takže já myslím, že to je hotový. Rozpálíme tuk, který máme připravený na plechu. Budu to dávat na takový normální plech, na kterým se pečou koláče. Ten hubovec bude hodně nízký a bude mít pěkně křupavou. Bude křupavý jako koláč. Si to dám do trouby rozpálit. Asi na 180 stupňů. Takže tuk máme rozpálený. A teď si to vyndám
vlastně to těsto na ten hubovec na to vleju. Tak recept mám ještě od babičky, samozřejmě ta nás to nikdy na štědrovečerní večeři, u štědrovečerní večeře nemohl hubovec chybět. A pokračoval v tom můj táta, takže jsme to měli i jako malí děti doma a já se snažím v této tradici pokračovat i v naší rodině, takže samozřejmě na štědrý den nesmí chybět hubovec na stole. Takže v horkovzdušní troubě to peču asi na 180 a kdo nemá horkovzdušnou troubu, tak pečte na 200. A počkáme, až to bude mít opravdu korádek a až to bude do takového zlatava. Hubovec už pečeme zhruba 20 minut, takže zkontrolujeme, jestli už není. Ano, vypadá to tak přesně ono, jak to má vypadat. Takže máme hotovo, troubu si vypnu a dávám rovnou na stůl, protože samozřejmě tradice byla, že se to jedlo jako vždycky z pekáče lžicej. Takže já to s dovolením ochutnám, když už jsem si to teda uvařila, tak si to taky sním, že jo. Takže to je přesně ten korábek, na který se já těším. Tak pojď ke mně. Je to dobrý. Takže vám přeju dobrou chuť.